Pojďte si s námi připravit misopolévku přímo u vody. My jsme dneska na vodě a rozhodli jsme se, že takhle v přírodě si uděláme misopolívku. Možná vám to přijde jako hrozně přehnaný, ale vůbec ne. Já myslím, že to bude úplně super. A co tady všechno máme? Tak začnu. Tady máme olej, trošku sojovky, tady je koriandrová pasta, trošku cukru, protože Martin bude tuhle tu cibulku i trošku karamelizovat. Pak tu máme žampiony, dvě rajčátka ze zahrádky, kousek papriky, tu malinkou okurku ze zahrádky, mrkev a malou cuketku. Rýžový nudle, ty začneme první, dáme do horké vody, takže si teď uděláme horkou vodu na nudle a miso, no a pak sůl a pepř. Tak jdem na to. Tak já jsem tady nakrájela většinu té cibulky a divně, ty máme dva vařiče, to je prostě luxus. A už ji tady nesu Martinovi. Tak můžu ti tam vyklopit? Můžeš si ji takhle zvrchat? A jestli bys byla tak hodná, rovnou bych sem přinesla cukr. Cukr mám. Tady máme trošičku cukru, protože tu cibulku budeme karamelizovat. Pokud nevíte, jak na to, dám vám tam odkaz tady do rožku. A pozor, místo octa, jakéhokoliv my budeme karamelizovat výborným bílým vínem, který máme s sebou. Na druhém vařiči už se nám vařila voda, takže jsem tam dala rejžový nudle, osolila jsem to a teď to úplně po vietnamsku promíchávám hůlkama. To by měl Sean radost ze mě. On totiž všechno vaří s hůlkama. Zaklopíme to a necháme je dojít. Tady se nám karamelizuje cibulka a já tady krájím žampiony. Ty ještě pouze zatepla, všechno ostatní už se tam pak dá vlastně jenom jako vložka. Česnek dám na tenký plátky k těm žampionům a to se krátce orestuje s tou cibulí. Mám tady ty žampiony, česnek a nesu to tady. Marti, zase opatrně, mi to pomoč. Jo, krása, krása. Tohle to ještě rychle spolu zarestujeme a pak už to podlejeme vodou. Všechnu tu ostatní zeleninu si teď připravím na ten nulilinký proužky nebo plátečky právě díky tady té škrabce. A ty už půjdou do té polívky vlastně neupravený a jenom se ohřejou v té polívce. To je na tomto skvělý. Tak tady se nám dělá základ misopolívky. Jsou to ty žampiony, česnek, cibule, skaramelizovaná. Tak to ještě chviličku takhle orestujeme, pak to zalejeme vodou. A pak vám ukážeme, co dál. Jo. No, část vody, kterou už jsme zalili tu polívku, je tady z těch nudlí. A možná tam ještě přidáme normální vodu. No, trošku se to zakalilo, je tam asi ten škrob z rejžových nudlí, ale jsme chtěli šetřit vodu, aby nám vyšla až do konce. Blížíme se do finále. Já jsem tady nakrájela kousek té žluté cukety. Část byla docela taková divná, tu jsem obětovala tady přírodě. Pak tam mám červenou papriku, cibulku, mrkev na ty tenký proužky. A u toho krájení něco napadlo. Já jsem včera doma říkala, že bychom si to mohli předkrájet. A Martin říkal, ne, to uděláme až tam. A pak tady si vzal vařiče a kdo to udělal? Já. V podstatě jdem do finále, protože... To už ani nepotřebujeme. Co? Nepotřebujeme, to vařilo, ne? Ne, ne, ne. Teď už vlastně nejdůležitější na tom je, že miso se do toho dává, až když se to nevaří, abyste nepřišli o tu jeho úžasnou fermentovanou jak chuť, ale hlavně účinky. Že? Takže ještě jednou, kdo nezná, miso je fermentovaná pasta a dává se do tady polívky a chutná úplně skvěle a je zdravá. Ale ta polívka už se nesmí vařit. A my si ještě slejeme nudle, možná je slejeme do víčka ešusu, aby jsme pak s tou horkou vodou mohli trošku ty ešusy umýt. No a já si zabírám malej ešus, Martin velkej a vlastně už je to teď hrozně jednoduchý. Do misky si dáme všechny ty ingredience, co jsem nakrájela, plus ty nudle a zalejem toto úžasnou polívkou. Zapomněla jsem na něco? Jo, ještě koriandrovou pastu si tam dáme. A nebo čerstvý koriandr, pokud ho máme.
Tak co, jdeme jíst? Jo. Tak já už jsem si tady vložila do toho rendlíku tu cuketu, papriku, okurku, cibulku, koriandrovou pastu a rajčátko. A teď mi to Martin zaleje polívkou s nudlema. My jsme ty nudle nejdřív totiž přehodili do tamtoho ešusu. Tak tohle je prosím misopolévka v přírodě, u řeky Vltavy. A jí se to buď žicí, anebo vy dáte všechno, co je hůlkama, aby tak vypijete, záleží, jak to chcete. My máme hůlky i lžíce. A já doufám, že třeba do toho taky půjdete, protože prodíla čínský polívky, když si můžete udělat takovou kvalitní polívku i takhle na vodě. Děkuju, Marti.